Ano, realita je vždycky jiná než to virtuální. Olga Šípková to určitě taky potvrdí, mistrně světa v aerobiku je s námi dneska ve studiu. Dobrý den. Dobré ráno. Dobré ráno, teď jsem přemýšlela, jestli je ráno nebo je dopoledne, prostě dobrý den. Máte nějaký jetlag, byla jste někde daleko, nebo naopak nejste zvyklá takhle brzy ráno stávat? Ne, Zříčan, je to v pohodě. Jo, díky bohu. Mně jenom napadlo se vás také zeptat, jestli máte Facebook. Mám. Mm-hmm. A myslíte si, že se bez něj v dnešní době dá žít? Třeba i z profesní stránky, protože vy jste přece jenom profesionální sportovec. To je sice pravda, ale myslím si, že se bez něj dá žít. Jo, jasně. Takže ale nepoustujete každou hodinu. Teď jsem byla. Něco takového se neděje. Máte přes týden narozeniny, všechno nejlepší. Máte pozorného muže, který na vaše narozeniny nebo výročí nezapomíná? Nezapomínáme navzájem, určitě ne. Je to pořád. A stalo se to někdy třeba? Není nic takového. Narozeniny ne. A na svátky na ty se nehledí. A to víte, že jo, co si budeme komplikovat život. Dneska s Olgou Šípkovou, mistryní světa v aerobiku, dvojnásobnou mistryní Evropy, moderátorkou, podnikatelkou. Zapomněla jsem ještě na něco? Maminkou. Maminkou je, tak to je důležité. Děti zlobí ještě nebo už ne? Děti nikdy nezlobí. Tak nikdy děti nezlobí? Ne, já myslím, že žádný dítě nezlobí. Aha, tak já se na tím musím dneska zamyslet, až jít domů. To je odlišné nastavení dvou matek, promiňte, poznámka redaktora, pokračujte. Tak já bych od dětí radši k tomu pohybu, protože o vás se ví, že samozřejmě cvičila jste, cvičíte stále, máte fitko. Jsou Češi, já nevím, jakoby mají teď už lepší postavu než dřív, tím, že prostě těch fitek je strašně moc? Hlavně, aby byli Češi spokojenější, co si budeme povídat, aby měli radost ze života, aby jsme se na sebe hezky tvářili. Češi cvičí, tak když cvičíte celý život, přecvičujete, jsou nějaká fitka, tak lidé chodí cvičit, tak já mohu jenom říct, že cvičí samozřejmě. Takže na tuhle otázku já vždy můžu odpovědět jenom, že cvičí, jinak bychom se 20 let neuživili. Ono se totiž o nás říká, že patříme k nejtlustším národům v Evropě. Vážně. No, někde jsem to četla, ten článek. Statistiky stále vycházejí, mohu potvrdit. Wow. A přitom, když přijdu já někam do fitka nebo na nějaké cvičení, tak jsou tam spíš takový jako šlank ženský. Tak si říkám, kde jsou ty, co jsou tak oplácaný a měli by se třeba hýbat. A tak oni jsou určitě i tam. A tak jestli někomu sluší a má rád oplácání, no tak proti gustu žádný, když putá samozřejmě. Horší je to pak, když zakolísá trošičku zdraví, tak to už bych se trošku bála. A umíme se hýbat jako ženský v těch centrech? Jasně, ne, umíme se hýbat. Já i v jednom čase jsem jezdila i do zahraničí na různé semináře vzdělávat se. A vždycky jsem si říkala, jak my Češky jsme fakt šikovné, jak jsme pěkné, jak se pohybujeme, jak máme radost oproti Němkám, Švýcarkám, či byly takové studené, takže umíme, jsme skvělé. I dobře vypadáme podle mě, protože teď už je to takový jako i styl oblékání do toho fitka nebo na nějaké cvičení, že už to není v teplákách ve vytahaném triku. Určitě, dobře vypadáme, teď chceme dobře vypadat, ne? No jasně. No. I v rádiu, kde nás není vidět, chceme dobře vypadat. Dvě fantastický slovanský holky z České Kotliny to tady pěkně rozjeli, ale čas utíká, tak si dáme zase písničku. Dnes jsme hráli O cestu kolem světa, vyhrál Jirka z někde od Blanenska. Jirka Flex z Blanska. Z Blanska přímo. Mm-hmm. Olgo, kam byste se chtěla podívat, kdybyste mohla jít na cestu kolem světa? Na cestu kolem světa? Víte co, já poslední dobou přemýšlím o tom, že bych hrozně chtěla spíš procestovat Českou republiku. Mě to strašně láká se podívat, když takhle jezdím po cvičeních autem, těma vesničkama, tak si říkám, jak je tady hrozně hezky. Takže asi to je má odpověď. Hodně lidí to tak má, že jezdí do zahraničí a pak neví, co mají třeba za bokem, to je pravda. Přesně tak. Vaše dovolená je spíše aktivní nebo se umíte i válet? Co se týče takové té dovolené, když si představíte dovolená u moře, tak to už 20 let dělám aktivní skutečně. Já si to asi nějak možná jinak nedovedu představit. A taková ta válící, to já asi nedovedu, tak 2-3 dny to vydržím, ale jinak prostě asi jsem člověk, který se potřebuje pořád hýbat. A mezi lidmi nebo spíš někde v zákoutí, na opuštěném ostrově? A to spíš sama někde. Mm-hmm. Jo. Tady nám píše posluchačka, aby jsme skočili zase k tomu pohybu, který vám je asi nejvlastnější. Jak často musím posilovat břišní svaly a kdy uvidím výsledek? Dovolte, Daniela se ptá. Tahle otázka tady asi ještě nikdy nebyla. Ne, já taky jsem ji nikdy nedostala. Ne. Samozřejmě beru to, protože lidi se zajímají stále, neustále. Pokud tam záleží na tom, jaké bříško se líbí naší paní posluchačce, tak pokud tam chce řadu buchtiček, tak to trvá opravdu dlouho. Všechno souvisí se vším. Cvičit, umírnit se v jídle, střídat cvičení. Nedá se
si říct, za kdy bude nějaký výsledek, to samozřejmě záleží na vás. A když zjistíte, že jste šťastná a třeba něco malinko přetýká, tak proč ne, pro Boha? Takže záleží na tom, abyste se cítila dobře. Mluvíte vy s těma ženskýma i takhle, protože vlastně to, co jsem pochopila, že předáváte i to, že v jakém těle se člověk cítí, tak má být šťastný, že to není o tom, aby jsme cvičili, aby jsme zhubli 20 kilo. To určitě, to je téma každé ženy, nechci říkat smířit se, to slovo smířit se je takové negativní, ale přijmout sama sebe, pokud prostě chci být dlouhonohá blondýna a holt jsem se narodila mamince, která je černovlasá a má krásně kulaté boky, tak se mi to asi v životě nepodaří, tak pojďme se směřovat třeba na něco jiného. Olgo, píše nám muž Zdeněk 38 let, mám pivní pupek jak v 8. měsíci, co mám dělat? Povídali jsme si tady o tom, že přestat trošičku pít pivo. No, nevím, samozřejmě je to o tom, aby člověk si řekl, co chce, a jestli mu pivo chutná a nevadí mu ten pupek, tak aby tam zůstal, a jestli tak trošičku ubrat. Dneska žijeme v takzvané instadobě, době sociálních sítí, kdy všichni se snaží vypadat ještě líp než předtím. A čím to je, co myslíte? No tak chtějí mít aspoň nějakou, dejme tomu, jistotu, protože ta doba je, si myslím, že je velmi rychlá a možná se cítí nejistí, tak aspoň právě třeba v té postavě cítí, že by se mohli cítit lépe, že by mohli se probouzet s lepší náladou. Jste pomocnice k plochým bříškům? Já jsem spíš pomocnice k radosti, tak jsem si to asi přebrala. Když to posloucháte Impuls, už mám nastavenou cvičební píseň, aby jsme hezky zakončili náš dnešní rozhovor s Olgou Šipkovou. Madonna zaspívá za malou chviličku, ale ještě předtím nechám promluvit dvě dámy. Mě napadly ráno, mě napadly poupata, že budou tak se dívat, co budete rád. Poupata nemám. Olga Šipková, samozřejmě náš dnešní host. Olgo, vy nejenom cvičíte, vy i tancujete, vy jste byla ve Stardance, letos se chystá nový ročník Stardance, takže pořád vás to drží, pořád tanec jede? Tanec jede, baví mě, a s Markem Dědíkem, což byl můj profesionální nebo je profesionální parťák na tančení, tak dostáváme nabídky na plesy, na vystoupení a baví mě to, je to hezký. Stihnete trénovat? My už moc se trénujeme, my jsme tolik trénovali na ty naše tance, že pořád to v nás zůstalo. Byla to opravdu taková dřina, jak se říká, že Stardance je o denodenní dřině. Je to dřina, ale když to máte ráda, když do toho jdete svobodně, tak je to super. Posouvá se člověk. Manžela jste třeba nezatáhla takhle, že by s vámi mohl chodit někam tancovat, jsou moderní kurzy? Ne, manžel nerad tancuje. Nikdy a cvičení mu vlastní třeba, když má tady mistryni světa v aerobiku? Taky mu není cvičení vlastní. Když jsi byl gymnasta a tak se přecvičil, že už nechce ani tancovat, ani cvičit. Co vás z toho, co děláte, baví nejvíc? Vy moderujete, tancujete, cvičíte, podnikatelka jste? Tak cvičení. Cvičit, vystupovat před lidmi, cvičit s ženskými, organizovat pro ně víkendy, zájezdy. Ženy jsou prostě můj život v tomhle směru a mám je strašně ráda, předávám jim energii a čím zrajeme, nechci říct stárneme, tak je to čím dál tím lepší. Kde vás můžeme vidět, když by se někdo s vámi chtěl zacvičit, kam má přijít? Já objíždím třeba celou republiku, takže na svých stránkách mám napsáno, kde se stavím a kde cvičím a tak dále, anebo v televizi. Tak ta cvičební písnička už startuje a my vám popřejeme nádherné jaro a brzy někdy ve studiu Impulzových naviděnou. A krásný víkend.